Kolem nás. Super písnička, že jo? A určitě vás zajímá, odkud ta písnička je. Je z připravované nové publikace Planeta hudba, která vyjde v našem nakladatelství asi začátkem června. A já tady náhodou mám autorku publikace a náhodou je to moje sestra Helenka. Helenko, pojď nám něco k té Planetě hudba říct. Moc ráda. Tak dobrý den. Planeta hudba je nový koncept hudební prvouky pro děti z prvních tříd a skládá se z pracovního sešitu pro děti, který vidíte, a z výukových listů pro učitele. Knížka je plná krásných obrázků a věřím, že se dětem bude líbit. Určitě! Planeta hudba je bomba!